God is delivering you right Bůh now. tě právě teď osvobozuje. Thank you, Lord. Díky, Pane. I break every curse against your life now. Odstraňuji každé Jesus' prokletí name. proti tvému životu. I speak v Ježíšově every jménu. spirit of anxiety, A každý every duch spirit of úzkosti, religion, a každý duch every spirit náboženství, that speaks condemnation and každý duch, shame. který must přináší leave you hanbu, musí now. odejít právě teď. In Jesus' V name. Ježíšově jménu. Thank you, Jesus. Děkuji, Ježíši. Thank you, Jesus. This is a Díky, sister. Ježíši. This is the sister. To je sestra. You see, this is generational, and God to is jsou delivering her too right now. To je I generační, ani jsou declare obě this generational osvobozovaný. curse broken Je to now zlomené in Jesus' právě teď v name. Ježíšově jménu. And I declare every last spirit of Každý witchcraft, poslední duch, every spirit of Každý mental duch. torment. This is the brother. který vešel. Thank you, Jesus. Díky Ježíši. Thank you, Jesus. Díky Ježíši. Thank you, Father. Trápí Every jeho spirits mysl. of witchcraft Každý duch must čarodějnictví go musí now. odejít právě teď. Thank you, Jesus. Díky, God Pane. just delivered Bůh tě her brother osvobozuje. and sister. And this is mom right here. to je God's jejich freeing you máma. too. I speak it gone in Jesus' V name. Ježíšově jménu. Thank you, Jesus. Díky Ježíši. I release this anointing. Uvolňuji to pomazání you. do tebe. Be filled with this anointing. Přijmi to Be filled. pomazání. Haleluja. Hallelujah. Haleluja.